přišel čas teďka. Barva Jatka. Před námi zásobné party. Asi, zkusíme pořád pár těncera. Zkusil bych se to ještě jednou. Jo! Tak to ještě. Děkujeme. Kdyby chtěl někdo dozadu jako s Genělou, může jít. Pojďte se. A my teďka, je to pořád, my teďka musíme vymyslet, přátelé, trpělivě, protože Gina už to hádá spousta, ale už se to hrálo 1030. Nebojte se, není to poprvé. Jakože u ní, jo? To je právě, no, ale uvědím se, myslím, uvědím. Spoustukrát to znamená, my pokusme se najít nějaká originální slova, nějaký výrazy, které ještě jsme ideálně nehráli. To znamená, bude to trošku hledat, ale nevadí. Zkusíme to, pojďte na to, nápady sem. Jelen. Okurkový salát. Výborně. Sypte to sem, nebojte se. Bacil. Dojíčka, která vy jste říkal? Bacil. Bacil. Beďar. Beďar. Hovno z nutrie. Horna. A vy jste říkali jako nutrie? Hovno z nutrie. Ještě můžu hovno. Dobře, dál. Dobře? Komár. Komár. Hovno. Bez nutrie, normálně. No. Šípoj. Na bota, já jsem v Kralově jednou hrál pytel povén. Kaviár, to je, no. Pán se vyzná, pán se vyzná. Bez nutrie to je jako ty vole kafe bez cukru. No. Dobře, pojďte dál, chlapci to poslouchají, jak je něco osloví, osvítí, hnedka si to seberou. Ano? Čočka. Čočka. Čalamána. Putin. Putin. Sandál. Dobře? Sandál. Sandál? Santa. Jo, Santa, jakoby, Santa, Santa Claus, dobře? Hokejka. Hokejka. Něco na maso. Palička na maso. Palička na maso. Závisí po zápase s Jabloncem. Reprát tady byl, slávy si po zápase s Jabloncem. Vlak. To si vědom ne, dobře. Vlak. Plamíně. No. Ano, dál. Vánoční ozdoba. Hezky vánoční ozdoba. Fréza. Fréza. Kukuřičný glas. Kukuřičný glas a tam paní říkala? Paralize. Jo. Anakonda. To je pěkný. Genia, sám sebe. Vědružte sám teda, sám sebe. Někdo mě žijí. Ale moc krávě. Lopata. Dobře. Schodiště. Hezky. Boiler, schodiště. Víta. Výborně. Prasklá žárovka. Kouř. Prasklá žárovka. Kyrelá kapsa. Výborně. To má tam někdo vtipný. Já budu lopata. Dobře. Takže Igor je lopata. Se bez testy mohu říct, to je perfektní. Pojďte dál. Cože? Míchačka, mikrofon. Ale můžou to být fakt i, můžou to být třeba nálady, nebo to můžou být nějaký... Paranoid. Nemoce, jo? Že to nemusí být furt jenom... Paranoid. Paranoid a kocovina. Semínko. To je romantický. Aby se to nedělalo tam, teďka zádu. Každopádně. Ještě něco. Já tam jsem panecká bláda, že jo? No, můžeš jít. Ovnocuc, no. Zase řekl o tý bláně zrovna. Já budu asi, já budu semínko. Semínko, výborně. Máme jako semínko, lopatu. Ten už chybí jako nejče. Cože? Vypitá baterka. Trsátko. Jako trsátko? Nejče pompo. Strček pompo, to bylo taky včera. Jo, ale já nevím, kdo to je. Asi to opakujou v televizi, ne? Aha. Telefon. Tam furt se někdo to hovno, ale... Půjte dál, ano? Kdože? Angina. Angina. Jo, strček pompo, dobře? Tak okay, já bych klidně, a nemůžu být hovno, aspoň někoho jako... Můžeš. Zajímat jako... Takina. Čí bylo hovno? Moje věta. Moje věta. To byl jako diamant. Diamant. Šalamounovo.
Jaký? Ne, oko, hovno, paní. Morské hovno. Říkala, pohodě. Morský? Morský hovno. To existuje, ne? Vy nesete jí domů. Tak už bývá jenom na patičovém kouzelní hovno. Letající. Zající hovno. Nebo hovno letí jen chvíli. Ty zlatý rybky, no, to by to mohlo být. To už je moc na botě, ne? Jako tady se jako semínko. To je pravda. Ta číta. Já jsem řekl, jestli by to nemohlo být teda hovno jako vznešení, ale to mohlo. Vznešení hovno. Já to mám žena, ty vole. Vznešení hovno nebo hovno Eltona Johna je docela hustý. To už máme, takže buď Eltona Johna, anebo jako vznešení. To už lidi, jak to přijdeš. I kostým už možná, no, takže který to je? Každopádně Igor je lopata a Bohouš je semínko. Tohle to, když řekne genia, tak má to splněno, a ještě u Michala musí říct, je presek. Tak dobře, když bych teď už byl hrozně vznešené hodno Eltona Johna, ale... To neřekne. On to musí říct takhle, on musí říct čtyři slova, to je těžký. Tak. Tak já budu jenom prostě vznešení, jo. Tak jo. To už je jako prince krále, no, ježiš, pana prezidenta. No. Nějakýho, jako by. Obecně. Já vznešení nebudu. No, takže máme vznešené hovno. Lopatu a semínko. Já poprosím Mariana, aby zahrál nějaký výborný balkánský hit. A já mám furt pohled. Ještě úplně brutální, jako nebudu značit hovno. Já bych si teď představil ty vole, že to je zábavné hovno. Nazdár, kamaráde, dobrý večer. Můžeš být, jo? Co? Jo? Ale já nevím, co pak s tím dál, jakože jo. Tak to změní pak na to jako vznešené. Tak dobře, mohl bych být výjimečně teda vznešené hovno, které třeba vypráví vtipy. Tak, no. A musíš si to říct celý to nehovno? Vznešené hovno, které vypráví ne vtipy, ale anekdoty. Jo, jo. To je smrt. Takže takhle to musí říct, jo? Jo, jo. Ty vole, tak děcka, to tu ještě nebylo. Aby uhál jako Michal, musí říct. Jsi vznešené hovno, které vypráví anekdoty. Ty vole, to pojedu domů pozici. A ty to dokážeš, každopádně ty balkánský hity aspoň jeden. Pokud se. Já si zkusí vzpomenout na nějaké texty. Zkus, a když tady hu hu hu, já to mají kyní a tu paní, no, už je to paní teďka. Štěstí je krásná věc. Štěstí je ta krásná věc. Štěstí je ta krásná bělý květ. Díky naší Sově, děkujeme, že jste nechnoutla a všechno pořád neslyšela jste nic, teda neslyšela, nebo neslyšeli jste nic. Já jsem nevěděl, co slyšel, jsem slyšel jenom výhled a furt mlela. Tak výborně, děkujeme. Ze Smržovky. Tak, takže. A mě nejdu doma. Já jsem jednou byl dva dny a mám si z toho jenom hodinu. Výborně, díky za povídání a přátelé, nám začíná hra, která se už 200 let jmenuje Party! Vodí do kopce, tvoje, ale
kopřivák. Jo? No. Je to vidět. Já jsem byl kopřivák a tam mě sežral seček. Já jsem člověk trávící ústrojím hlodavce. Sečka. A tečka. No, tak to dostávám zpátky na toho Ondra. Chyba dobře. Jo. Jsi jedinej tady zatím. Představ si tam, ten prošel ústrojím hodavce. Prošel ústrojím hodavce, ti dal zuby. Jo, tak pojď dál. To je hodavec. Co? Hodavec to je. Takový kreten, co má do tý zuby, pojď. Veverka? Co? To je veverka? Ne, veverka je savec, vole, to se nic. Veverka mi zaměla bráchu. Já jsem minula, ale mohl jsem hádat jenom dva ryby, zabila tebe. Nazdár! Zoberga! Bude si někdo, koho si vážím? Přesně. Já to bych se představil, když se Robert Ginský a teď si poslechněte vtip. Takže, jde zajíc a medvěd na roh. Ale. Zajíc a medvěd, chápete? Oni nechodí na lov, chodí myslivci. Tak teď jsem ještě neslyšel. Musíte. Samozřejmě, není problém, sedět si. Oni kdy? Ola, la. No, je tady Silvestr, víte si. No nic, no jaký byl den? Tak bylo to pěkné. Nejdřív jsem byl u starého pána, myslím, u pana Kinského. Ano. Co pan Kinský? Pan Kinský pořád, dobré. A potom najednou jsme jenom tak jako popoběhli. Pan Kinský říká, co ty bude? Dali jste si spolu zmrzlinu. Pan Kinský si dal zmrzlinu. A potom já jsem se šel podívat, jak to vypadá na nádvoří. Měli podpizeno. Už ne. Dva a prostřední úpad. Já jsem měl teda strašný chyden teďko. Jo, co pak se stalo? No jak byly ty věci. No. Já jsem původně jel do toho, no, jako receptáře. Tam chtěli ukazovat, jo. Jenže jsem měl na Avi, jak začaly foukat ty větry, jo, tak já si naposledy pamatuju, že jsem měl holeševičkama dolů a najednou koukám, že jsem normálně v Letňanech, jo, za chvilku jsem byl u Mělníka, pak to stočilo se takhle mírně jako normálně na Benátky nad Jizerou, tam jsem spadl do Jizery, zase jsem se kousek vrátil. Tak to mi říkal bratranec Schwarzenberg, že odehrá, když přišli ty větry, že se najednou odstl na druhé straně místnosti. Tak ten jsem taky neslyšel. A z Jizery mě zachránila vrána. Mám říct nějaký vtip? Snad ne, to už ne. Nevadí, počkáme. Ale jsem skončil v Bolenovi. Kde? Bolenovi. No, v Bolenovi. V Bolenovi? Bolen. Ryba taková. Aha. Já jsem nikdy s rybami takhle hluboko nebyl. Ty chodíš nějak jako hluboko? Ne, chodím z hloubky vlastně. Z hloubky? Jsi něco přemýšlivýho, jako takový. Tak jestli pan hrabě je přemýšlivý, vzdělaný, aristokrat, vznešený, já jsem celý po něm. Já jsem také vznešený. Pan hrabě do tebe nějak jako vstupuje? Jestli mohu použít tento termín, já vystupuji se pan hrabě. Můj brachanec to z máminý strany se jmenuje Cibulka. A to, a ten
Lindyho druhý brácha, jeho brácha, takže můj druhý brácha nesemenuje Lužička. Nesemenuje Lužička. Já jsem nějaký trávníček. Jo, super. No a co ty, mlčený Vádeko? To je. Máš nějaký problém? Ubližuje ti někdo? No, ubližuje, tak mi se to líbí, vlastně. Já mám chodit tady dherem a tady ten je ostrý, ten vždycky třeba obče ho zabrali. A musím říct, že se mi to líbí. Ty to včerej ho zabrali. No. Jsem z obče dá a ten vždycky obče to vkouří. Jsi přestal kouřit? No ne, takhle v únoru, když jsme byli zhrabět ten týnský na lovu. No tak já jsem šel tak nějak první. Podívám se, jak to vypadá venku. Zakouřil jsem si. No a pak už se brali. Něco provedl. Jo, tady ti náramky? Vidím, že se mu toho bylo. Ano. Já mu uděl taky. Já byl taky. My jsme vlastně hráli takový tenis. Jo, skoro kriket. Hrabě je váš blízký přítel? Ano, ano, ano. S Hrabětem se vídáme prakticky pořád. Já chcete taky vydělat Hraběte v garáži. Já jsem říkal, co tu víš? Co tady dělat, co ty dělat? On říkal, že jsem Hrabě. To si má věřit, jo? A ty říká, ty půjdeš, kde ty jde, taky chodit? On jde, kde ty jde, nebojí. Co tu byš? To se mi stalo v létě. To nevím, netuším. To jsem ještě byl doma. Jo, kousek od poniklí. Jo, a tam se pasou krávy. Já jsem si nakal, ale já jdu na zádech, opalu se a najednou nade mnou bylo takový krásný, plný venínko. No bude to kráv! Kdo by to čekal, když jsi venu kráv, ty vole, vy? No bude to svůj kozy. Aha. Ty mají taky venínko. Tak já jsem se takhle jednou opaloval u nás před skleníkem. To zrovna přijela Věnuška Lobkovicová. A málem si vykla kotní, představte si to. O tebe. Ano, ano. Já tak odpočívám, opaluju se, najednou vidím jí. Co jsi řek? Omlouvám se. Jsem znešená, že? No to je kamarád, ten pan Hrabě, taky tak odpočíval, že? A normálně ten dýder byl pan rozbitou bradu. Normálně mu pan Hrabě dal cedrčku. To mu říká, to by já ti nikdy neudělal. No tak jestli chcete vyprávět zajímavou příhodu, když k nám přijeli Černínovi. Přijela Marie Černínová, ano. I se si s Antonínem Černínem, on šel spát. Náš pan Kinský trochu popíjel a no tak znáte jistě paní Černínovou, jak ona se, jak to říct, no, jak ona se potom chová, že večer, když už měli trochu upito, no a představte si, co se nestalo. No tak já takhle jenom vykouknu, jo. A najednou si říkám, věc, a já jsem na břiše paní na tu příhodu nešla pap na Hrabě. Já to... Jsi něco jako šperk? Jsem pokud, ano. Můžete se kolem krku? Nebo jsi takhle na
na bázi korunky, tak jako toho miska, co když vyjede, tak má korunku. Stavit. Tak na hlavě jsem také byl, ale to musím přiznat, že to jsem byl také, ano, ano. A... Jsi nějaký druh oděvu? Ne, tak nejsem spíše, jestli to můžeme takhle nazývat, tak jsem jakoby jako šperk, ano, něco takového jako šperk, no. No to v případě já jsem logaritmické pravdě. Jestli znáte ten pět, jak se jde ten Žid Cecil koupit logaritmické pravítko? Neznáte? Ne. Chcete ho slyšet? No. A to se ale posedete, chlapa. No, myslím, že ne. Já se odlouvám, já budu muset jít. Co, jako na vlak? Ne, na podlahu. Podlahu, s tím dělali moji prapředci. Všemkem podlahou. To byl Koumár, panečku. Už taky první holíny. Já jsem si taky jednou prdla do hlíny. Protože jsi říkala, budu se to, ať jsem byla v lidě, a teď si říkala, teď si padnu. A normálně tak byl krtek na úděl. Já jsem teda taky těžší pro lidi, ale víc to tak já musím říct ze svého života, co se tak vzpomínám. My jsme třeba s Kinskými byli na svým bytě, na zámku, taková následná. No, tak dlouhé večery, že televize ještě nebyla, žádné hračky, tak si pamatuju, jak se malí kinští hráli a dělali se takové figurky jako z kaštanů. Já jsem byl třeba žirafa. Ty jsi nějaká jako aristokratická hračka. To jsi jako houpací kůň. Ne, tak to nejsem. Jsem mnohem menší, mnohem zábavnější. Vyprávím anekdoty. No tak je tady snad jednoduchá nápověda. Už něco tyhle, co měla Čeninovská na břiše, vole, a vypadá to anekdoty. Co jako to je, ty vole? No tak je. Chodíš po lidech? Nechodím. Buď vypadávám z nich. A ty a chodíš se plomzat někdy, ne? Ano, tak hrabě Kinský mi v tom jele, mě říká plomzek. My jsme se tehdy tady plomzali v tybě. Je to vedla. Ty, který jsi krtko šuchty o někoho voze. Já teď se ptám, že ty zlá jenom dvakrát. Ty se dáš přeříznout? Ano, oni vám. A pobud ti to být asi keramický kočet, ne? Čibrným čiborem. Na dác, na stříbrný dác, příborem. A se zeleným strdlikem? A spíše s kaviárem, ale... Říká se o aristokratech, že jsou zdegenerovaní, ale Richarde, tohle nedělají. To, co vás napadá. To jsem trošku aristokrat. Ne, to oni nedělají opravdu. Ne. Oni to nedělají. Vypadává z lidí. Co vypadává z lidí? Tak vypadávají mince. Ano, to nebudeš. Vypadáváš těsně pod očima nebo dál od očima. Častokrát, když už jsem na cestě ven, tak to vypadá, že vypadávám za očima. Takže jde oči a za nimi já. Jsi takový okno do duše. Takhle, já tím oknem do duše vycházím ven. A patře, že vy toto míníte svojí duši. My tomu říkáme prdel, ať se... Ty vycházíš ven, ty vole, za nimi vrát. Ano. Tam vychází jenom jedna jediná vrát. Ano, je to blízko.
Ale nejsem vůbec jaké obyčejné leda, jaké hovno. Ty jsi jako hogo-fogo hovno. Jako... Hogo-fogo hovno? Zlatý hovínko, jako takový. Už jsem můj toho pěkného hovna. Jsi aristokratovo jako... No ano, ty aristokraté, jací jsou aristokraté, Richard? Zdegenerovaný hovno. Ne, něco jako hovno, které se znáš. Znáš? Levitující truc. Znáš se. No. Nebo takhle, vezmu mě to. Já vznesu dotaz, ano? Ano. Prostě ten dotaz je vznešený k vám. Ano, ano, ano. Teď ten vznešený to si jenom uchopte. Ano. A schopujte. Tázací hovno! Hovno s otazníkem. Co tu dělám? Vnímám se, teď se pokusím dohnat do konce, ano? Ten vzneš to vznešené hovno, ano? Uchopte ho. A půjte ho na mě zpět. Házecí ho. Zpětný. Ne, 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 tohle ne. Je to hodno, které tak jako je. Ha! Ha! Pozvěna. Dobráta. Vznešený. No, pozor, nebude to jednoduché. Složitě vznešené. Ne, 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 to vznešené hovna, musím používat na toto slovo, ale to hovno dělá ještě něco. Přijde na večírek a řekne třeba, a tenhle znáte. Vtipně vznešené. Začínáme se vstávat jako do problému. Vtipný? Ne, to vznešení hovno něco dá. Dělá pot na čele. Vypráví vtipy. Co vtipy, Richarde, je vznešené. Historky. Je to vznešené. Není to obyčejný vtip. Je to... Vznešené. No, humorné. Veselé. Tak se vrát do prdele, mě to nebaví tohle. To mě, vznešené. Už to měl. Humorné. Ne, to mě vznešené hovno, které vypráví. Veselé, ještě. Vznešené hovno, které vypráví vtipy. Ale nejsou to vtipy. Je to... A tady vypráví fóry. No, ještě pojď to vznešenější než fóry. Než fóry. No, už to říkal, už to byl tak jako na kousku. A ne ploty. Knoty. A ne... Vznešené hovno, které vypráví a ne knoty. A nejde. Jako vtipy, no. Takže, zůstanete tady vy dva. Je nemaní. No, ale jste dávno měl, bych někdy jinde. Jehodavci. No. Tak tě moc nezajímám, co? Nevím. A co jsi měl líbí? Dáš se přelepit na zuby. No to právě takhle obudil můj brácha, ne? Ale tu jí dvě tvé. On skončil mezi zubama. Jseš hmyz? Nejsem hmyz. Jseš nějaký semínko? No jsem jako... Slepé kuře se zlomil semínko. No prosím. Klasická otázka, když nevím kudy kam. Když tě popčím, skoro duješ. A kam jde čura? Pič na hlavu nebo na zadu? Ty mi dáváš na výběr.
dvě? Já pak teďka budu chtít počurat od hlavy k patě. Že ty to dokážeš, tak ty kraje. Jo, a dítě ti dělal. Jestli tě chtěl obsahovo zábradlý, vole. No. Můžeš mít děti s Desiderem. Jako litra. Můžeš mít děti s Desiderem. De, to mě problém to, že on se tam chodí. Či to mě nemá rád. Desider je Rom. Co? Co nemá rád? Thank you.